Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zuzana Holubcová. Zuzana Holubcová je původně vystudovaná farmakoložka nebo farmaceutka. Jak farmaceutka. To, farmaceutka, která se ovšem v Brně jste studovala Masarykovou univerzitu, že jo? To byla veterinární a farmaceutická univerzita. Veterinární a farmaceutická, ale pak jste se dostala v rámci svého zaměření tady do Cambridge, do té laboratoře, jak se to jmenuje? Laboratory of Molecular Biology, MRC, Medical Research Council. No. Ale ještě mezi tím byl teda doktorát, takový bezvýznamný období. Ale už o tomhle říkají tady o té laboratoři, že to je taková laboratoř na Nobelovy ceny. Továrna na Nobelovy ceny. Ale abyste tam dosáhla skutečně ohromný... Pardon, promiňte, tohle... To je moje. Ano, to je vaše. Vy jste tam dosáhla ohromný úspěchů v té vaší specializaci, což je vlastně věc, která souvisí s tím, že vy jste specialistka na embrya nebo embryonální vývoj nebo umělý oplodnění, nebo jak je to? Ta práce, co byla teda v Cambridge, tak ta se spíš soustředila na vajíčka. Na vajíčka. Mm-hmm. Na jejich vývoj. A z nich je embryo, ne? Tak, tak. No, tak já to jako předskočím. Se to dá najevo, že vím, jak co následuje. A, no a dostala jste, v lepším případě. Dostala jste i v Česku cenu Neuron, že jo? Mm-hmm. A dostala jste milion v rámci té ceny na ten výzkum. My tady máme video, to bych poprosil, protože to mě fascinuje. A jestli byste mohla říct přesně, co teda vy jste to tady dělala, protože mně to přijde nejlepší, co řeknete vy. No já jsem zkoumala, co se vlastně děje ve vajíčku předtím, než je vůbec oplození schopné. To znamená ano. Jeho finální fáze jeho vývoje. Ano. A tam šlo o to, že se předpokládalo, aby jsme to vysvětlili lajkům, nějaký tady budou, že se předpokládalo, že to vajíčko, když je to vajíčko, takže je schopný jaksi oplodnění. Že je zralé. Že je zralé. Mm-hmm. No. V těch drobnostech mě můžete opravovat. Já čekám. No, ale ono se ukázalo v rámci vašeho výzkumu, a v tom je vlastně vaše osobní zásluha, že ono často se myslelo, že je zralé a nebylo. Zjednodušeně řečeno, ano, no ten výzkum původně nebo primárně vědecky byl zaměřený na tom, co, jenom ta otázka, co se děje uvnitř. Co se děje uvnitř. Že to se nevědělo. No, řada lidí je překvapená, že vzhledem k tomu, co všechno umí asistovaná reprodukce, že by se jako, že by tohle nikdo nevěděl. Nevěděl, jo. Jako podivu ne, protože k tomu potřebujete mít jednak lidská vajíčka, která se úplně neválejí na ulici a potřebujete k tomu mít velmi specifický mikroskop. Mm-hmm. A to se teda spojilo v Cambridge, kde jsme měli spolupráci s klinikou Bornholm, což je mimochodem nejstarší klinika IVF klinika na světě, založená. A oni vám pořídili takový mikroskop? Ne, ten jsme měli v tom výzkumném ústavu a oni mi dali zbytná vajíčka, která nemohli použít pro léčbu těch pacientek. Samozřejmě jsme ty pacientky poprosili. Jo, tam je to delikátní, oni musí souhlasit, že jo, a tak dále. Mm-hmm. A teďko prosím vás, dobře. Já si to taky pořád stejně nemůžu představit. Je, jako to vajíčko, když si řeknete vajíčko, jak si všichni představíme Velikonoce, jako, ale tady to vajíčko je přece to je jako mikroskopická velikost, že jo? Ale lidské vajíčko je největší buňka lidského těla, jde vidět okem. Je vidět okem? Mm-hmm. Když se správně na jako, něj posvítí. Jako, že chodil kolem porodnice a svítil. Hele, tadyhle jedno. Jste musel hodně na kolena. Ne, ale, no a teďko, jak byste je scháněli teda na ten výzkum, ty vajíčka? No, oni ženy v té klinice podstupovali umělé oplození a jenom ty vajíčka, která byly zralá, schopná oplození, nebo embryologové je tak označili, čili? Tak ty byly použity pro léčbu té pacientky. Ale pak se často stává, protože ta žena podstupuje v rámci umělého oplození takzvanou hormonální stimulaci, aby se těch vajíček získalo víc, aby to víc, jako ano. Najednou, aby byla větší šance na úspěch. No a ono se stává, že ne všechny ty vajíčka jsou zralá. Aha. A ty nezralá, ty se prostě vyhazují, opravdu na konci dne jdou do koše. No a nám přišlo, že to je škoda a že bychom mohli to, co jsme měli nastudováno z myších vajíček a techniku, kterou já jsem se tam naučila, použít na ty lidská a podívat se, jak to ten proces vypadá. Takže byste potřebovali, aby z těchto zařízení jste dostali nebo měli svolení k tomu si vzít tyhle ty vajíčka na vyhození. A teďko to se jako převeze v tašce, nebo jak se to vozí? No, je fakt, že ta klinika byla dost vzdálená, nějakých 17 mil. Takže já jsem si pro ně jezdila autem a měla jsem, ne tašku, měla jsem takový jako přenosný inkubátor.
do které, který jsem jako, tak jak strčíte nabíjení na mobil, tak já jsem tam strčila inkubátor do nabíjení a on to celou dobu hřálo a vajíčka byla. Čili vy jste tam přijela, oni vám to tam do toho nalili? Nebo jak... Ano, oni, já jsem jim dala předávala zkumavku, ve které bylo médium, taková vodička, do které oni ty vajíčka dali. Já jsem si vzala zkumavku a snažila jsem se co nejrychleji se dostat do výzkumáku. Do té laboratoře. Mm-hmm. Jela jsem hodně rychle, ku podivu mě nikdy nikdo jako jsem nevzal. A jela jste rychle pro to, aby byli co nejdřív ano. jako v tom vašem laboratorním prostředí? Mm-hmm. No a tam jste je pozorovala pod mikroskopem nebo co? No to by nestačilo, tam byste viděli jenom to, co je vidět v procházícím světle, jenom jak vypadají zvenku, ale my jsme chtěli zviditelnit struktury, tady byly vidět zelené a růžové. A jsou to chromozomy a mikrotubuly dělícího vřetenka, protože jsme chtěli vidět, co se děje, jak se rozdělují chromozomy. Aha. No a to je takový, musíte použít takový molekulárně biologický trik, abyste je obarvil. A to je, že jim podstrčíte genetickou informaci pro protein, který víte, že se někde lokalizuje třeba na ten chromozom. A ten protein, který byste podstrčili, tak zároveň má takovou fluorescenční značku, barvičku. A tu potom jsme schopni vidět na mikroskopu. Takže zprostředkováně vidíte, co se děje s tím chromozomem. Je to takové, trošku to vajíčko podvedeme. A jak tam implantujete tu? Píchnete to tam jehličkou, uzonkou. Do té tekutiny? Do toho vajíčka. Do toho vajíčka? No. To pod mikroskopem. To no, pod mikroskopem. No, no. A vy jste předtím dělali výzkum na myších, ano. jo? A ukázal se tam nějaký rozdíl teda? Ano, překvapivě, jo. Já jsem si myslela, že víceméně, uvidíme víceméně to samé, protože myš je vlastně savčí model nejčastěji používaný. Ale s překvapením jsme zjistili, že se ten proces liší, že má nějaké významné odchylky, které ale vysvětlují, proč lidské vajíčko je mnohem častěji geneticky abnormální, než právě ty vajíčka myší. No a vlastně rezumé toho vašeho výzkumu, jestli byste to mohla teďko říct přesně, který, nebo čím to skončilo, ten výsledek toho, podle toho pozorování? No, skončilo to publikací v časopise Science a ta publikace říká, že u lidských vajíček, lidská vajíčka zapojí jiný mechanismus tvorby dělícího vřetenka. Jiný mechanismus tvorby dělícího vřetenka. Takový, který normální... To je pro mě šokující informace. Tak jak to říct jinak? Dělí chromozomy trochu jiným způsobem, nebo používají k tomu jiný modus operandi. A to je vysvětlení, nebo jedno z vysvětlení toho, proč jsou tak často geneticky abnormální, což... A co to je geneticky abnormální? Že má špatný počet chromozomů. A to je dost velký problém, protože když s oplozením už tam začínáme se špatným počtem chromozomů, tak takové embryo se buď nedovyvine... A nebo špatně. Potratí... A nebo jsou to závažné genetické poruchy, jako třeba Downův syndrom. Aha, čili tohle je důležitý k tomu, aby se vědělo, že to je skutečně jaksi... Aby jsme věděli, jako kde ty chyby se dějí. Abychom, to je to celkově poslání vědy, zjistit proč. Proč. No ale vy v tom pokračujete nějak, ne? Nebo co, na čem pracujete teď? No já vlastně jsem se už vrátila do Česka. Tady ten výzkum v Cambridge skončil, vlastně to byl nějaký projekt na několik let. A protože jenom jako jakýsi vedlejší produkt, já jsem tam pozorovala to, že to vajíčko v procházejícím světle klame tělem a tváří se, že už je zralé, ale ve skutečnosti ještě zralé. Tak vy mi řeknete, klame tělem, tváří se, že je zralé. No. Si představuju vajíčko, jak... Jde a říká, no. Hele, Zuzan... Skoro jo, no. Ono, jako embryologové posuzují zralost vajíčka podle toho, jestli je tam přítomné takzvané polové tělísko, což je buňka, do které vajíčko odvrhne polovinu chromozomu. Aha. A mělo se za to, že když tam polové tělísko je, tak je vajíčko zralé a oplození schopné. Aha. Ale právě to zobrazování té živé buňky ukázalo, že to polové tělísko se objevuje o něco dřív, než že to vajíčko dosáhne skutečné zralosti. Aha, čili ono dřív vypadá, že už je v pořádku a není to tak. Tak, přesně tak. A to může být matoucí v té klinické praxi, protože pak může dojít k oplození vajíčka, které ještě není úplně připraveno. No a vy v tom teda pokračujete teďko? To je vlastně ten navazující. Já jsem se snažila tady tuhle tu jednoduchou myšlenku převést do praxe a upozornit embryology na to, že musí v určitých případech ověřovat, že to vajíčko je skutečně zralé. Protože pokud by se oplozovalo vajíčko, které není úplně zralé, tak mu vlastně vezmete tu jeho vývojovou šanci a je ztraceno, nevznikne zdravé embryo. Prosím vás, a vy, když takhle jste ponořena do toho studia vajíček a těch embryí, jo, jak to vypadá se spermiema? Co by vás zajímalo? No já jsem o to, já o tom vždycky čtu, jak hynou, jako že ty chlapi ztrácejí plodnost a ta. A to se tak jako píše, jako by se tady pořád vajíčko a tohle a to a tam chlapi končej. Nekončím, ne. Tam se taky dělá výzkum. Jo, a co se zjistilo? Zjistilo se něco zajímavého? No, takže to
kvalita často klesá v západním světě. A to vás rozesmálo, koukám. Aspoň jsme si, jako by, je to genderově spravedlivý. No. Jo. A kvalita klesá jako čím? Co je kvalita spermie? No jednak je to počet. Počet, no. A jednak je to, jak jejich morfologie, jak vypadají. No dobře, a to snad nejde, jak vypadají. No taky některý neumí plavat vůbec. A to je... Dobře, ale by byla, ten má nádherný spermie a tenhle má takový ošklivky, jako... No, některý neumí plavat třeba vůbec, se nehýbou. No a je to spermie, když to neumí plavat? To může být nějaký jinak... škodliviny ze vzduchu v tom chlapovi, že... Tak jinak se to tváří jako spermie a jo. Dá se no, s tím ale oni ubejvají ty počty teda, nebo co? Hmm? Jo. Hmm. Většina studií se na tom shodne. Shodne. A to je daný jaksi životním prostředím a vývojem, nebo co? To úplně jasné není, ale určitě, co se tak ví, že spermím se nelíbí teplo. Teplo. Mhm. Takže sauny a mobily v kapse, a ještě teda radiace se jim nelíbí samozřejmě, že? No. Takže mobily v kapse a tak. Ale já nejsem úplně odborník na spermie, to byste si tady musel pozvat. Moji kolegyni, ta ví o spermích úplně všechno. No tak tu si vezmeme příště. Ale tak tohle je ohromný úspěch a vy jste to tady dělala kolik let v Anglii? 4 roky. 4 roky. A teď jste zpátky v Brně, co třeba zase vyrazíte? Tak ona ta laboratoř nebo to asi je vždycky jenom na nějakých místech, ne? No teď už, jako já na to, abych vyjela ještě někam a nechala se zaměstnat v cizí laboratoři, na to jsem stará. Jo. To už mě nikdo nebude chtít. Mm-mm. Jak to? To je, na ty pozice se přijímají mladí a nadějní, takže to je, už to mám za zanitem. Prosím vás, a dokdy jste mladý a nadějný teda? No zhruba ty 4 roky po dosažení doktorátu. 4, no a tak kdybyste ho dosáhla později? Já už jsem ho dosáhla před moc lety, takže 2010, takže to už je dávno. To je dávno, a to pak už jako nejde, nebo není zvykem? No tak už je zvykem, že máte třeba vlastní laboratoře, věnujete se výzkumu, aha, který vy chcete, ne, který vám někdo zadal. Jo. No tak to byste mohla odevřít něco v Brně. No, tak já si tam tak dělám ty svoje věci, jo. A to by se mi mohlo jmenovat Holubcové laboratoř. No tak můžeme tomu tak říkat, no. No ne, a kde tam pracujete teďko? Já pracuju, já mám půlený úvazek, jednak na Masarykově univerzitě, lékařská fakulta, ústav histologie a embryologie a jednak v jedné klinice asistované reprodukce v Brně. Aha. Největší klinice v Česku, takže tam je pro mě vlastně největší zdroj toho experimentálního materiálu. Co potřebujete, aha. No tak oni jsou zase pyšní, že tam mají vás, jo? Snad jo. No, ale a tahle ta cena, to, tak to je taky docela dobrý, ne? Ten... Neuron, no. Tak určitě to pomohlo jako překlenout nějaké období, protože to je taková jako specialita výzkumu, že vy když žádáte, typicky žádáte peníze na výzkum pomocí výzkumných grantů. No. A tam už musíte něco slíbit. Takže aha, je docela taktický už to vlastně ty výsledky mít. Jo, takhle. Aspoň částečně. Aha. No ale když já jsem opouštěla Anglii, tak já jsem si ty výsledky nemohla vzít, protože já jsem podepsala smlouvu, ve které bylo jasně řečeno, že všechno, co objevím, patří jim. Ano. Takže vlastně jsem neměla nic v tom šuplíku, v té záloze. A pak se hrozně špatně rozjíždí nějaké vlastní věci, protože vlastně nemáte s čím, o co opřít grantovou aplikaci. No ale tak oni to nějak zohlednili, ne, tu vaši minulost? Ne? No u toho neuronu ano, ale no, u jako klasického grantu by mi to jaksi nepomohlo. A to taky trošku blbý, ne, že u těch grantů to jinak nejde. Tak. No ale tak díky tomu neuronu, jak jste už renomovaná, tak to bude lepší teď. Nestěžuju si. My vám děkujeme a gratulujeme. Zuzana Holubcová. Moc děkuju, moc mě těšilo a těším se s vámi, milí diváci, i s vámi, moji milí hosté. Zase někdy nashledanou.